Tak dneska se pustíme do výroby primitivní hliněný pece, takový tý, jak jsem o ní povídal minule. A začneme výběrem místa pro tu pec. Ale ta pec se dá postavit v podstatě kdekoliv, můžete ji stavět přímo na zemi, akorát potom prostě ona je nízká, že jo? Takže když s ní chcete něco dělat, tak si k ní musíte lehat. Takže není to úplně třeba pohodlný. Samozřejmě, když nejste žádný slečinky, že jo, a nevadí vám to, no tak prostě pec na zemi v pohodě funguje. Já jsem si to udělal trošku pohodlnějc, takže jsem ji postavil na hraně svahu, takže vlastně když stojím u té pece, tak stojím malinko jakoby níž a tím to mám o něco pohodlnější. Když to chcete mít úplně super pohodlný, tak pod tou pecí postavíte sokl z cihel a tu pec uděláte až nad ní. Takže ji můžete mít v jaký věžce chcete a bude to úplně prostě super luxus. Ty cihly mimochodem si můžete udělat sami ze stejného materiálu, z jakého budeme dělat stěny té pece. Pak je potřeba říct, že tahle ta pec nevydrží, řekněme, neodolává dešti, neodolává sněhu. Jo? Samozřejmě nějakou dobu odolá, ale není dobrý, aby byla vystavená prostě povětrnostním vlivům. Takže z toho důvodu je potřeba ji v době, kdy v ní nepečete, že jo, nějak chránit. Naprosto běžně třeba ve středověku se kolem těch pecí stavila nad nima, že jo, střecha a jakoby široká s velkým přesahem. Ještě někdy bývaly ty pece jakoby zahloubený do svahu, aby ten svah je chránil, že jo, před nějakým deštěm a tak dále. Takže pak to byla vlastně taková jako samostatný domeček, řekněme, že jo, který obsahoval jenom tu pec a měl ty stěny, v podstatě neměl, ale ta střecha tam byla. Což jako byla dostatečná ochrana proti dešti, proti sněhu. Takže pokud se vám tohle chce stavět, tak to samozřejmě je možná metoda. Mně se to stavět nechce, takže zatím tu pec zakrývám plachtou, což teďka přes léto stačí, ale před zimou udělám nějakou, já nevím, nějakou takovou dřevěnou krabici z prken, sluču a nad tím udělám střížku a to prostě postavím nad tu pec a to bude tu pec chránit. No a když budu chtít pít, tak tuhle tu krabici z toho sundám a budu pít normálně. Takže, ale je potřeba nějak zajistit prostě ochranu té pece před povětrnostníma vlivama. Tak, no a stavbu začneme tím, že vykopeme díru do hloubky, já nevím, no řekněme 15 cm do té země, tak velkou, jak velká bude ta pec zevnitř. Jo? Tohle je proto, že my chceme vlastně, že jo, u té pece je důležitý, aby akumulovala teplo a ty stěny té pece, ty kopule, že jo, budou akumulovat teplo, ale my chceme, aby se to teplo akumulovalo i ve dnu, na spodu. No a když to postavíte přímo na zemi, tak normální hlína, která je pourovitá, že jo, a taková načechraná, v tomhle zas až tak úplně dobrá jakoby nebude. A z toho důvodu my vlastně vyrejem těch nějakých těch 15 cm, a vlastně na začátku stavby tuhletu díru naplníme tou hmotou, tou hliněnou hmotou, ze které se pak budou dělat i ty stěny. A ta až uschne, že jo, stvrdne, tak to bude právě ta vrstva, která bude akumulovat to teplo. Takže teďka si děláme díru, aby jsme ji mohli vyplnit a aby jsme tam měli to dno, který umí to teplo hromadit. Když máte vykopanou díru, tak potřebujete postavit nějakou kostru pece. Ono totiž, ta pec má tvar kopule. A kopule je perfektní tvar, který tak jako sám sebe podpírá a je to hrozně pevný. Jo? Je to něco, jako když máte klenutý oblouky, které jsou postavený vlastně z malých kousků cihel, kde každá cihla by prostě snadno propadávala a hroutila se, ale dohromady se to nehroutí, protože každá ta cihla podpírá ty jiné cihly a je to hrozně mazaný. Jo? Tak kopule je v podstatě to samý akorát ve všech směrech. Takže kopule je úplně výborný tvar, který bude sám držet pevně. Ale on bude držet až ve chvíli, kdy to celý stuhne. A dokud to bude to postavený a bude to tuhý, že jo? Dokud to není postavený a ještě to není stvrdlý, tak by se vám to hroutilo. Takže teoreticky je asi možný postavit kopule jen tak jako ve vzduchu. Nicméně jsem to neskoušel a naprosto běžně prostě se dělá to, že potřebujete tu kopuli něčím podepřít, dokud není hotová a suchá. Znám dva způsoby, jakýma se to dá dělat. První z nich je, že si tam přivezete mokrý písek a uplácáte si jako hrad z písku, že jo, tvar tý,
toho vnitřku té kopule a toho vchodu si uděláte normálně z písku. A potom tohle to oplácáváte tou hlínou, no a na konci, když hlína stvrdne, tak písek vyhrabete ven a máte to hotový. Tohle to je asi dobrá metoda, když to třeba stavíte na tom hliněném soku. Já tady nemám nějaký nadbytek písku a nechtěl jsem dětem vyhrabávat pískoviště, takže jsem zvolil jinou metodu a to je, že jsem si postavil kostru z proutí. Takže normálně proutky, nějaký ohebný proutky, samozřejmě vrba je nejlepší, ale nemusí to být žádná speciální košíkářská, jo? Prostě proutky nějaký, který budou ohebný, z čehokoliv. Ono, spousta stromů má prostě tyhle ty čerstvý proutky hrozně ohebný. Takže nějaký, který zapícháte do země, tak, aby tvořili tvar té kopule v těch daných rozměrech, že jo, vejšky a tak dále. Já jsem tady zvolil vejšku, tak teďka ani nevím, něco jako míň než půl metru asi, šířku. No a vejška, aby tomu odpovídala, aby to byla kopule. Je ta pec relativně malá, dělali se i daleko větší. Tak a když máte tyhle ty proutky, tak je pak musíte proplíst jakoby příčně, trošku jako když děláte košíky, jo, ale není potřeba si s tím vůbec hrát. Já jsem ve skutečnosti kdysi košíky plet a to, co jsem tady odvedl tu práci na kostře pece, tak ta byla úplně příšerná. Jo. Kdyby to viděl nějaký košíkář, tak se z toho zblázní, protože to bylo úplně hrozný. Ale ono to nebylo potřeba líp, jo? Stačí jenom, aby to drželo pohromadě, jenom to tak nějak proplíst, aby to prostě bylo dostatečně kompaktní a nezhroutilo se to během stavby, aby to poskytovalo tu menší podporu té hlíně. A když tohle to vydrží, tak je to v pořádku, nic víc nepotřebuje. V téhle fázi ještě nesmíme zapomenout udělat vchod do té hlavní kopule. Ten jsem dělal tak, že jsem zapíchnul dva jakoby obloukový proutky vedle sebe, a v místě, kde teda chci mít ten vchod. A teďka je otázka rozměru toho vchodu. Jo? Šířka vchodu musí být tak široká, aby tam prostě jste pohodlně strčili ten chleba, který tam chcete dát, jo? Tý velikosti. Viděl jsem pece, který měli ten vchod skoro tak široký jako ta kopule a jiný, který ho měli menší. No já ho mám menší, já ho mám asi, nevím, 30 cm, možná míň, něco takového. Takže tohle, jak vám bude připadat rozumný. Co se týče vejšky toho vchodu, jo, tak ten vchod by měl mít zhruba 60% výšky té kopule. Jo. Takže máte nějak vysokou vejšku, vezmete z ní 60% a tak vysoký by měl ten vchod. Takže je to poměrně vysoký ten vchod, jo, a je to důležitý. Ten vchod by neměl být nízký, protože on slouží současně jako místo, kudy přikládáte, kudy tam sázíte chleba, ale současně i jako komín. A když bude moc nízký, tak vám to v něm bude špatně hořet v té peci. Jo? Takže těch 60% výšky kopule je dobrý. Já jsem to dělal od voka, to je jasný, tyhle ty věci se dělají od voka, že jo? A asi jsem to udělal trošku nižší, asi jako půlka výšky té pece, 50%, že jo? V celku to nevadí, když jsem se v tom naučil topit, je to dobrý, je to ještě dobrý, jo? Ale těch 60% by asi bylo lepší. Tak, ještě jedna věc a to je, jak ten vchod má být řešený. Jo? Já jsem viděl pece, který mají vysloveně jakoby delší tunílek, který vede do té hlavní kopule a pak takový, který tam nemají skoro žádný, nebo ten vchod je v podstatě jenom díra v té kopuli, že jo? Tak já mám něco mezi tím. Mám tam tunílek strašně kratonký, je to jenom takový jakoby malej vchůdek, ale trošku to tam mám. Jo? Pokud můžu posoudit, tak všechny tyhle ty tři varianty fungují. Možná mají nějaké výhody, nevýhody, nevím, ale funguje všechno, takže to není potřeba jako nějak moc řešit. Tak, tohle co jsou takové jako jednoduché přípravné práce předtím, než začnete to vlastní stavění. Nicméně v rámci těchto přípravných prací je dobrý si udělat ještě jednu věc a to budou dvířka od té pece. Dvířka jsou prostě dřevěná deska, která je vytvarovaná nahoře do toho oblouku, aby prostě kopírovala tvar toho vchodu. A my to chceme celý postavit tak, aby vlastně tyhle ty dvířka se daly nasunout do toho vstupního otvoru a aby to tam tak nějak zapadlo. Takže já jsem ty dvířka udělal z vlastně odštíplýho kusu špalku, z osiky, která nám tady spadla,
Dělal jsem to prostě nějak nahrubo sekirou. Udělal jsem tam, jo, ta deska, aby se to pak dalo vyndávat, tak potřebujete jí tam udělat nějaký držátko, jo, což jsem udělal prostě jednoduše tak, že jsem vyvrtal do té základní desky díru a vrazil jsem do toho jakoby kolík na držení. Takže takhle nějak jsem udělal ty dvířka. Dodatečně mě potom napadlo, a tak jsem to tam dodatečně ještě přidělával, že ty dvířka, jo, oni mají nějakou tloušťku, že jo, a měly by být ze stran lehce zešikmený. A to je proto, že vy vlastně se pokusíte tvar toho vchodu do té pece udělat taky lehce šikmej a budete mít lehce šikmý ty dvířka. Takže ve chvíli, kdy se dvířka seschnou, takže prostě změní tvar, změní rozměry a pece taky seschne, takže ten vchod taky trošku změní rozměry. Tak aby to stejně pasovalo na sebe, jo? Že prostě jak jsou šikmý, jak je šikmý ten tunýlek a máte šikmý stěny těch dvířek, tak to do sebe zapadne. A když to prostě všechno seschne, tak to prostě zarazíte hloub a ono to stejně zapadne, jo? Díky tomu, jak je to šikmý. Takže to jsem tam pak dodatečně jakoby dodělával do těchto těch dvířek. Pokud se vám nechce dělat takovýhle dvířka, tak jsem viděl i pec, která měla ten otvor prostě jako rovnej zvnějšku. A prostě když to chtěli zavřít, tak položili dřevěnou desku zvenčí, jako to připlácili na ten otvor a něčím to zapřeli. Jo, a aby třeba k tomu dáte nějaký kámen, aby to prostě jakoby leželo, opíralo se to o tu pec. Takže to nebyly dvířka, které by se zasazovaly do nějakého hliněného tunílku, ale místo toho se na to připlácli a opřeli se o to. A taky to fungovalo, takže je to asi možná metoda. Ale já teda jsem zvolil tuhle variantu těch zasunovacích dvířek. A je velmi dobrý je mít takhle hnedka na začátku, protože vy vlastně, když budete stavět potom ty stěny a ten tunílek u toho vchodu, tak tam už ty dvířka budete mít a budete tu hlínu plácat kolem těch dvířek a tudíž nemáte problém jakoby trefit ty správné rozměry, protože už to stavíte přesně na ty vaše konkrétní dvířka. Takže dvířka je dobrý mít na začátku. No a tím jsme v podstatě dokončili ty přípravné fáze a příště se pustíme do přípravy hlíny a vlastní stavění. Takže tak.